chceš být doma, chceš vůbec celkově být v pohodě, tak pojď k nám, jdu na to, přátelé, tato firma se zaobírá sociálníma sítěma vůbec celkově a je to pro invalidní důchody. Pozor, pro invalidní důchody, takže kdo bude volat bohužel a nebude mít invalidní důchod, tak bohužel s tím nic oni nenadělají. Takže jak říkám, jdu na to, velice flexibilní práce, kdo má invalidní důchod a nemůže se jít na práci, pojď k nám, pojď do našeho týmu, velice zajímavá firma, pojď k nám a pobavíš se mezi lidma, velice flexibilní práce, takže jak říkám, pojď k nám, buď s náma, náš tým na vás čeká, takže jdu na to přesně tam, klikněte, pojď se podívat na naše stránky, a uvidíš sám, jak to bude dál pokračovat. Můžete kontaktovat jak mailem, tak i normálně telefonem. Takže říkám, přijď k nám do naší firmy a uvidíš sám, jaký to je. Takže, jak říkám, jsem úplně v klidu, natočím tady supervíry video a doufám, že tam budou lajčiky, odběry. Velice si toho budu vážit. Takže jdu na to, přátelé, přijď k nám do našeho týmu a buď s náma. Takže zatím čau.